tady volníčko. Je to tady, samozřejmě, že jo. Pásy tady jsou taky. Jo, jsou tady. Hele, no. Ale asi sedíte špatně, kapitáne. Já nejsem kapitán, já jsem Láďa, cestující. Jo. Nár. Zdenek, ahoj. Ahoj. Hele, a jako máte vlastní padák? No jasně, ty leváci tady cestujícím lepo jako padáky nedávají. No počkejte. No čem to je úplně jedno, ty to pak někam cáknou a většina... Hotovo, jako. No, já mám i takovéhle pochybnosti, abych ani nespal už. Pochybnosti? Si tě já dělám v pojišťovně, abych ti viděl pochybnosti tam. Jo. Jedna pochybnost na druhou, ale. Takovýhle optimistů jsou plný hřbitovi. Já jsem rád připravený, ale papíry jsem dělal v klidu na 10krát, rozumíš. Doma chrápu podlešení, kdyby náhodou rupli hurdisky, to jsem jako viděl ve zprávách, jak to chodí. Začíná mi právě být blbý trošku. Jo, mě už bylo, když jsem lezl letadla. Hele, pozor. Tam jsem si upliv 3 litry od snídaně, no. No ale to není na snídaně, to je na to, abyste ta snídaně odložila, když člověku... No, tam je i večeře. Ježišmarja. Hele, a co na to vaše rodina, vy musíte mít strašně náročný život, když takhle jako... Všichni vymřeli, člověče. Tak dlouho byli chytrý jako ty, akorát moje stará dýcha. Bohužel, bohužel. No, hele, ale já jsem zase úplnej opak, jako já všechno, jako si myslím, že dobře dopadne a doposava to všechno fungovalo. Takže asi možná i tohle, jako dobře. Já jsem taky vždycky šel do všeho, že všechno bude fungovat. No a nakonec nefungovalo nic právě. Hele, teď jsem byl, hele, nacházíme se v letové výšce 8000 metrů. Ježišmarjo. Let probíhá v pořádku, počasí máme pěkné. Povětrnostní podmínky jsou optimální. Přeji vám za celou naši posádku příjemný, teď to budu potřebovat. Teď to potřebuji. Tak to bychom měli. Už jsem jim to odkvákal. Teď se asi nažeru a pak zbalím tu novou letušku. Počkej, kam letíš? On říkal, že se jezdí v klidu na žere. Hezká, ale hezká baba. Nejdi to tam prdnem, aby jsme to viděli. Ať to dopadne všechno. No. Do měkkýho hlavně. Jo, no. Do pole třeba. Hele, a jak to, že tak v objemnej padách, nebo kolik jich tam je vlastně? Kolik tak normálně jsou dva, já mám 3, rozumíš? Já mám hlavní, záložní a záložní záložní. Jo. Jo? Vyskočí, zatáhne za jeden, odebře se hlavní, jo. Jo. Když ne, tak záložní a... A když ne, tak záložní záložního a... Počkej, a co když se ti ty šňůry zasmudršají? No to nesměj, no když náhodou jo, tak pak máš 2 možnosti. Vyskočíš a to nám říkal instruktor, musíš mávat rukama a říkat jsem borel. A jsme tam měli blbce, ten vyskočil. My jsme letěli v klidu dál o 2 kiláky, hele, najednou nám začal ťukat zvenku na okno, ne? A řekl, jak jsi říkal, že se jmenuje ten pták? To byl nějaký magor, vy. To byl úplný magor, já ale znám větší magory, kamaráde. Teď jsem byl třeba za kamarádem, on dělá takový to akrobatický lítání, víš, ty hovadiny s tím letadlem, jo, to umí každej, ne. Jo. Říká, že by potřeba pojistit, že prej to je jako docela nebezpečný, jo. Tak jsem letěl s tím a Michal to jako vokou kvosoné, jo. No ale, vzletěl první loping. Hezký. Tak jsem mu řekl do sluchátek, to jsem čekal. Tak udělal ještě jeden horší, ne? 2Gčka. Já měl hubu tady, hele. Říkám, to jsem taky čekal. Tak udělal vývrtku z Třemhlav, hele. Asi 200 metrů nad tím letištěm to srovnal, přistál a říkám, to jsem nečekal. A on říká, ty jsi na bednu, ty jako trpíš samomluvou, jo. A já říkám, ne, no hele, při tom prvním lopingu, jo. Jakože se pochčil, to jsem čekal. Při tom druhým, že se jí posedu, to jsem taky čekal. Ale že mi to při té vývrce vyběhne rukávo, a to jsem nečekal. To bylo dobrý. To bylo dobrý. Já jsem taky jednou udělal takový spring, když jsem letěl speciálem do Itálie. Tak si mi tam pilot pozval jako hosta. Tak za chvíli mě otrnulo, povídám. A když to si neudělal, byste s náma něco takového... Já. On říkal, zeptejte se těch ostatních, jestli můžu. Tak jsem otevřel dveře, samozřejmě jsem se nezeptal. Povídám, můžete, tak udělal. A můžu ti říct, že těchhle pytlíků bylo tolik plných a některý byli i děravý, člověče. To je hnůj. Ale
Dneska bychom se nemuseli bát ničeho, protože všude snad v těch letadlech jsou ty autopiloti, který to všechno řídí. No dneska jo už, no. To mi vyprávil děda, víš. Jo. Že? Za první se to ví, když nasadili letadla. Říkal, jo. My v těch zákupech zkusili, ale on s tím přilít na plej CRS a mlátil nás řemenem. Dneska už to jde. To museli být samá modřina. To člověk, teda. No ale s tím padákem ještě, pak máš ještě jednu šanci. Když náhodou si tě nebude vřet nic, jak jsem ti to vyprávěl, jo? Jo. Tak pak ještě dávají dolů trampolíny pod ty letiště. Tu a tam teda. Já jsem jednou vyskočil, mě se neodevřel taky ani jeden. A čučím dolů, jestli tam je ta trampolína, ne? Jako kam to smahnu, ne? Koukám a teď vidím, ze spodu letí frajer nahoru, ne? A já říkám, hele, je tam dole ta trampolína? A on říká, já nevím, já jsem z plynárny. Tam bylo ohromný, hele. No. Takže já takový optimista nejsem, já jsem rád pojištěnej. Ale už je. Dokud se podíváte z pravého okénka, všimněte si, že nám hoří pravý motor. Je to tady. Ukaž. Když se podíváte z levého okénka, uvidíte zřetelně, že nám hoří opravdu. Levý. Je to tady. To kouří. Pokud se podíváte pod sebe, tak to nejsou obláčky, ale padáčky. A tímto se s vámi posádka pomalu loučí. Je to tady. Prosím tě. Prosím tě, my spadneme. Nemohl by si mě narychlo ještě pojistit? Máš tušku? Mám. Tady mi to podepíš, Bianco, zbytek vyplněj pozůstalý. Jaký zbytek? Zbytek tvoje iniciály. Jo, tak počkej tady domů. Hele, rychle. Nějak... Jo, Ježišmarja. Hele, já ti dík. Tak vám držím palečky všem, jo? Ať vám to tady všem dobře dopadne. Hele, čau.